Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak zablokovat jakéhokoliv uživatele na Snapchatu. Takže jako první věc na našem telefonu spustíme aplikaci Snapchat a přihlásíme se k našemu účtu. Poté, co jsme úspěšně přihlášeni, pomocí lupy v levém horním rohu vyhledáme daného uživatele, případně pokud jsme si s uživatelem v minulosti psali, můžeme přejít do našich zpráv a kliknutím na profilovou fotku uživatele přejdeme do jeho profilu. Zobrazí se nám profil uživatele, kterého bychom si přáli zablokovat. Zde v pravém horním rohu klikneme na ikonku tří teček. Nyní se nám zobrazí podmenu a zde klikneme na možnost Manage Friendship. V tuto chvilku se nám zobrazí nové podmenu a zde už můžeme vidět položku Blok. Na tuto možnost tedy nyní klikneme. Následně jsme dotázáni, jestli si opravdu přejeme tohoto uživatele zablokovat. Pokud jsme si tímto krokem jistí, opět klikneme na tlačítko Blok. A tímto je po malé chvilce daný uživatel zablokován. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.